Zdravím, pánové. V tomhle co videu se opět podíváme na GTA 6 a konkrétně na pár zajímavých věcí, které byste o té hře určitě měli vědět. Na první věc se mě pár z vás ptalo v komentářích, a to jestli bude naše postava umět mluvit. Jak asi víte, tak v GTA Online naše postava neumí mluvit a v několika cutscénách si z toho dělají dokonce i srandu. Ale třeba v Red Dead Online už naše postava vydává nějaký ty zvuky, takže je dost možný, že v GTA 6 Online to naše postava bude umět taky. Jestli bude umět úplně mluvit, to nevíme. Podle mě spíš ne, i když by to mohlo nějak jít přes umělou inteligenci. Víceméně přesto by šlo udělat fakt strašně moc hlasů, ale podle mě by to hodně bugovalo. Takže já to beru tak, že naše postava bude umět vydávat nějaký zvuky, kterých budou tady mít dva typy, a to podle mě mužské a ženské, jako křik a tak dále. Ale jinak kompletně mluvit podle mě umět nebude. Třeba se to změní a jak říkám, Rockstar by to mohl udělat přes tu umělou inteligenci, takže uvidíme. Dále se můžeme podívat, jak by mohlo vypadat hlavní menu GTA 6. Jak asi víte, tak u GTA 5 to vypadá takhle. A teď, když se podívám na tyhle fanmade záběry, říkám, že nejsou oficiální, ale jsou od fanoušků, tak tady vidíme, že se inspirovali stejně jako tomu je v GTA 5. A tohle co menu je vlastně takový, že jste tu hru zapnuli úplně poprvé, takže tady máte velký tlačítko Dive In, který můžete začít nový charakter a začít hrát. Potom co je nového, potom charaktery, který máte, a nakonec GTA Plus benefity. Ke GTA Plus se později dostaneme, takže o tom si potom ještě promluvíme. Dále tady máme normálně přehazování, a to mezi online a story modem. A třeba u story modu by to mohlo vypadat takhle. Dále k tomu GTA Plus, je asi jasný, že GTA 6 by mít GTA Plus, protože u GTA 5 vlastně testují GTA Plus jenom kvůli té GTA 6. Pokud se neviděli tohle video, doporučuji se podívat. Každopádně u toho GTA Plus by mohl být více úrovní, to znamená, že by se měl nějakou základní, kde dostanete třeba plácnu 500 000 dolarů a dostanete k tomu nějaký auto zadarmo. Potom nějakou střední, kde by se dostávalo třeba 1 000 000 dolarů a k tomu třeba dvě auta nebo letadla nebo něco. A potom by tam mohla být i ta nejvyšší, kde by se měl nejvíc peněz a několik věcí k tomu. A byly by tam rozdílné ceny, jako třeba 5 dolarů, 10 dolarů, anebo třeba 20 dolarů. Tohle by byl asi od Rockstaru celkem dobrý krok a spoustu lidí by se vybralo podle toho, kolik věcí z toho GTA Plus chtějí a na co mají peníze. Dále k remasteru RDR 1, o kterém jsem mluvil v tomhle videu. Každopádně teďka se spekuluje, že tenhle remaster by mohl běžet na engineu RDR 2, takže by to vypadalo podobně jako RDR 2, akorát by to byla vlastně jednička. Dále spoustu lidí spekulovalo, že GTA 6 se bude odehrávat někdy v 70. Tak ne, to opravdu ne, protože v Lítí jsme mohli vidět nový auta. Jasně, byly tam i starší auta, ale přesto tam byly i ty nový, takže je jasný, že GTA 6 se bude odehrávat v současnosti, i když úplně v současnosti asi ne, protože samozřejmě se vytváří dost dlouho, ale třeba takový rok 2020 by tam být mohlo. Samozřejmě můžeme také počítat s tím, že jak to vytvářejí, tak postupně to třeba updateujou, aby tam třeba byly věci z roku 2023 a tak dále. Rovněž nevím, jak by to bylo s popularitou, protože spoustu lidí má rádo GTAčko kvůli tomu, že se to odehrává v té současnosti, anebo na nejvíc třeba 5 let dozadu. A kdyby to bylo někdy 50 let dozadu, tak by tím Rockstar asi podepsal jistou smrt hře a to určitě nechtějí. Takže GTA 6 se opravdu nebude odehrávat v minulosti, ale bude se odehrávat v současnosti. Dále se můžeme přesunout k oldgenu. Spoustu lidí bylo naštvaných, že ta hra nevyjde na oldgen, tím pádem na PS4 a nebo na počítač, ale ono je to vlastně dobře, protože Rockstar se s tím nemusí nějak zbytečně dělat a nemusí se soustředit na ten oldgen, zároveň se nemusí soustředit na optimalizaci pro počítače, tím pádem pracují pouze s PlayStation 5, Xbox Series X, tím pádem to pro ně není tak náročný a můžou z té hry vytěžit fakt, že maximum, jako udělali třeba u Red Dead Redemption 2 a PS4. A stejně si myslím, že než to vyjde, tak většina lidí už ten next gen mít bude, takže v tom žádný velký problém nevidím. A přece jenom PS5 není zas tak finančně drahá, aby to zrujnovalo lidi, takže nevidím důvod, proč na tohle co nadávat. A tohle video bych zakončil takovým funfaktem, který úplně není o GTA 6, ale přece jenom pořád je o tom městě, ve kterém se bude odehrávat, neboli o Vice City. A to, že GTA Vice City mělo původně být mým DLCčko do GTA 3, a nakonec to byla samotná hra. Tady mám takový funfakt, který jsem sem chtěl dát. Každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo. Co si o něm myslíte vy, mi můžete napsat do komentářů.
Také může dát odběr, pokud co ještě nedali. Kdyby se mi chtěli podpořit, tak mi můžete poslat něco přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Všichni členové se teďka vidí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.